Dobrý večer, vážení televizní diváci, já vás vítám u prvního vydání Vaří celá země. A pojďme si hned představit první dvě soutěžící. Dobrý den, já jsem Marcela Zjivná, je mi 45 let a do soutěže Vaří celá země jsem se přihlásila, protože si myslím, že moje kuchařské nadání je úplně randálový, že jsem fakt jako šikulka uh, v tom, co dokážu. Já vážím pro celou vesnici, pro starostu, pro tu jeho čubinu, pardon, a pro své děti a tak, no. No dobře, paní Marcelko, ale co to teď mícháte? Vypadá to, jako že tu misku máte jako cedník a tam se vám přece nemůže nic udržet. To je zvláštní Ach tak, takže to možná vypadá o na rybízový koláč. Bože, jak vám chutná teda, abyste jak všichni se s nej... vidíme, Marcelka je žena veškerého umění a na vesnicí opravdu lidi milují a chodí k ní každý den na čerstvé pečivo, buchty a tak. Ale pojďme se podívat na druhou dnešní soutěžící. Já se jmenuji Petla, je mi 28 let a do soutěže jsem se přihlásila, protože jsem si říkala, že... Bych to mohla zvládnout a něco si dokázat a moc si na to, a tam budu něco vazit a možná i pect a snad to bude dobrý, protože já jsem naposledy dělala kachnu a nikdo jí nejet a všichni potom zvlaceli, a dva moje kalamádi, kal kalamádi skoncili na pohotovosti ve Ale já si myslím, že to zvládnu, že jsem kovná. Dobře Petro, my ti děkujeme za představení, trošku teda zvláštní styl vyjadřování, ale nebudeme soudit člověka od toho, jak mluví tedy. A já si myslím, že můžeme nám Petra ukázat vlastně nějakou její tvorbu, co si vyrobila. Já jsem tady pane modelá tohle dělala na vesnické hasičské slavnosti u nás na vsi tyhle ty koláce nebo buchty s meluňkama, co se mojí babičce na zahradě vykvetly meluňky a moc to jsem chutnalo i hasicům, ale oni to jsem pak šla cůlat za boudu na nás a našla jsem tam všechny tyhle ty koláce, tak já jsem je pozbílala, že je nabídnu vám, až sem přijedete na táce, tak doufám, že vám budou chutnat moc. Jste hodná, Petro, děkujeme, ale my si to nedáme, protože se bojíme, že bychom to odskákali jako vaši kamarádi na pohotovosti. Já vůbec nevím, jestli jsem dělal dobře, že jsem se do té soutěže přihlásila, protože tady jsou strašně velký nároky jako od, od porodců, jo? Oni chtěli udělat nějaký citronový pyre a kde to mám vzít, když mi na zahradě nerostou citrony. Takže uh, nevím, jestli jsem dělal dobře teda a soupeřka vypadá docela jako, docela jako kravka ale já si myslím, že s ní budou velký problémy, že opravdu to bude moje sokyně, obrovská sokyně to bude moje. A nevím, nevím, udělám si svou... ho...